Tatar Nitovel HBC Ronald Jičín B. Do nové sezóny první ligy mužů vstoupil Tatar Nitovel jasným vítězstvím. Hanáci přestříleli B tým Jičína a blízkli se tak výbornou obranou, když nedostali ani 20 branek. Hostující tým se domácího celku, loňského účastníky extraligy, nezalekl a do 9. minuty, kdy to bylo 3-3, držel vyrovnaný stav. Jenže pak začala výborně pracovat domácí obrana a během 10 minut to už bylo 11-6. Ze získaných míčů, které se často nedostaly ani Durášovi v brance, těžil Tatran branky z rychlých protiútoků nebo přes rozhozenou obranu hostů. K zakončení se tak často dostávali Franta Geist nebo David Růže. Po krátké ztrátě soustředění a dvou brankách soupeře s rukou Martina Bareše a Štěpána Drbohlava nahodil zpět trenér Kořínek soustředění svým timeoutem a Hanáci dohráli posledních 8 minut poločasu rozdílem 6-1. Výrazně tomu přispěl také Juráš 6 zákroky v brance v řadě. Do kabince tak šlo za stavu 17-9. Po pauze pokračoval ve výborném střeleckém představení Franta Geist, přidal se k němu na pivotu také Nikolas Novirota. Hned z kraje poločasu tito dva hráči zvýšili na rozdíl 10 branek a tento stav se plus minus držel až do konce utkání. Obrana domácích sice trochu pod dojmem vysokého vedení polevila, ale za to Honza Juráš přidal dalších 8 zákroků a když 7 minut před koncem pouštěl do branky Honzu Navrátila, odcházel s úspěšností 48%. V týmu Jičína si již zmíněným Barešovi a Drbohlavovi přidal po přestávce střelecký ještě Tomáš Kolc a tito tři hráči zaznamenali celkem 14 z 19 branek svého týmu. Tatran tak přesvědčivě vstoupil do nové sezóny v první lize a ukázal všem fanouškům i skeptikům, že házená v Litovli se sestupem z nejvyšší soutěže neupadá a že tým má na to bojovat o nejvyšší příčky v první lize.